Vítejte u zpráv se Soptíkem. Zprávy ze světa. Všude roste řeřicha a lichořeřišnice. Je to záhada, jakou svět ještě nikdo neviděl. Domovy zachvátila panika. Nikdo neví, co se děje a co má dělat. Mikuláš hlásí, že už mu zarostl celý pokojík. Musí většinu času tak trávit venku. Je za to však rád. Ale ptáme se, kam to povede? Na fotografiích vidíme tým předních i zadních vědkyň složeny z Markétky, Sabinky a Kristýnky. Tento hvězdný tým se vydal po stopách této záhadě. Nazbíral potřebné údaje a odebral vzorky rostlin. Ke svému vědeckému pátrání použili nejmodernější vědecké přístroje, tedy svého psa. A pes čmuchal. Je to náhoda? Nemyslím si. Ve svém vědeckém ústavu se pak dlouze radili. A radili se i s vědeckými mozky. Vědci v hlavním městě Slezska, tedy v Opavě, podrobili nazbírané vzorky vědeckému zkoumání. Laboratorní vědci Arny a Fred nazbírané vzorky a údaje podrobili opravdu detailnímu zkoumání. V laboratoři rostliny zkoumali, zkoumali a zkoumali. Co vyzkoumali? Tuto rozsáhlou vědeckou zprávu nyní můžete vidět na svých monitorech. Záhadu zkoumal také vědec Justa se svou asistentkou sestřičkou Bibiánkou. Také u nich vše začíná růst. Nazbírané rostliny naložili do svého sportovního vozu a dopravili k dalšímu zkoumání doktoru, docentovi, kandidátovi souvětí, panu magistru Matějovi. Ten už se o kontaminované vzorky umí postarat. Na fotografii ho vidíme při práci na jeho bezpečnostním zařízení. O dalším vývoji řeřichové kalamity vás budeme i nadále informovat. Sledujte nás i nadále. Zprávy z domova. Byly Velikonoce. Byly Velikonoce. Byly Velikonoce. Byly Velikonoce. Bude svátek svatého Jiří. Ledňáčky z ničeho nic přepadla pracovitost. Na fotografii vidíme Justu, jak sám připravuje jídlo pro svou rodinu. Baví ho to a tak druhý den pokračuje a zase vaří. Justa se svou sestřičkou Bibiánkou sadí semínka řeřichy i lichořeřišnice. Náhoda? Naše redakce si to nemyslí. Justa navíc oslavil své 6. narozeniny. Protože je karanténa, nemohl mít na své oslavě kamarády, přesto jeden host přišel. Byl to velikonoční zajíc a nechal mu hromadu vajec. Justě, přejeme ti vše nejlepší k tvým 6. narozeninám. Mikuláš chodí ve volném čase do přírody. Jako správný vodní skaut miluje vodu. Když se unaví, odpočine si na pařezu. Markétka a Sabinka a Kristýnka malovali kraslice. Pak se šli projít. Šli, až došli k Bermudskému trojúhelníku. Nyní se pozorně podívejte na tuto fotografii. Kolik je tam sester? Ano, správně, jsou tam 3 sestry. Našli jste je všechny 3? A to je vše. U příštích zpráv. Ahoj.